Když se řekne Havaj, většina lidí si nejspíš představí krásné tanečnice hula hula, spoustu květin, kokosových palem a zábavy. A přesně v tomto duchu se nesl již pátý ročník diskoplesu, který každoročně pořádá sdružení Drtichy v Hruškách. Dneska pořádáme již pátý v pořadí, co jsem spočítala, ples a v havajském stylu. Jak jste spokojeni s účastí? Naprosto úplně úžasné, nečekali jsme, že přijde až tolik lidí. A proč zrovna toto téma? Téma nás prostě napadlo. Je fajn každý rok něco změnit. Chodí hodně lidí v maskách, kostýmech? Chodí, až se divíme, že každý si dá tu práci něco sehnat, aby vypadal stylově. A jaké byly ty předchozí ročníky? Předchozí ročníky byly taky super, dvakrát jsme pořádali pyžamový ples, pak byl námořnický a retro. Drtichy opět volbou tématu nesklamaly a po předchozích dvou pyžamových, námořnickém a plese s námětem 70. let minulého století se havajskou party trefily přímo do černého. Většina příchozích se na kostýmu doslova vyřádila a bylo vidět, že přípravy nenechali na poslední chvíli. Já bych chtěl říct, že ten ples se nám velice líbí, že jsme konečně se mohli nějakým způsobem projevit, protože na normálních plesech člověk nemůže. Já jsem třeba celou dobu toužil potom si dát prsa a teď konečně si můžu dát pravý prsa. Já konečně dneska mám, o tom ten ples je. To je krásný ples, že my se de facto můžeme projevit, ano. Jak de facto jakože utajeně žijeme. A je to vidět. Teď jsme na to hrdí. Buď to mušle nebo kokosy. To... Takže jste šťastní. Jsme šťastní, jako vyloženě jsme šťastní. My jsme konkrétně dneska šťastní jak blechy, protože to je neuvěřitelné. No. Konkrétně dneska jsme se mohli jakože absolutně ukázat světu, jak žijeme. Jako na každém pořádném plese ani na havajské party nechyběla bohatá tombola, po které se hned po začátku prodeje rychle zaprášilo. Co tombola? Já jsem viděla, že zmizela okamžitě. Což nás taky překvapilo, protože každý rok obcházíme tombolu ještě půl hodiny po, ale to byla okamžitě vyprodaná. Úžasné. A jaké jsou hlavní ceny, na co se můžou lidi těšit? Hlavní cena je tam lehátko, velké kolo sýra, vysavač, poukázky. Jsou tam zajímavé ceny. Palmové sukinky havajských tanečnic a tanečníků se natřásaly v rytmu diska, které za mixážním pultem ladil DJ Lukas. Kromě toho se mohli návštěvníci hned dvakrát inspirovat u profesionálních tanečníků z tanečního studia NCOD a taneční skupiny EM Dancers z Břeclavy. My jsme tancovali policejní akademii, takový výstřížek z celé té ságy. A tancujete to často? Máte celý takový program, který střídáte, nebo je to něco nějaká novinka? Teď je to novinka, ale samozřejmě programy se střídají tak, jak se nám zalíbí a jak chceme. A co je vaše nejoblíbenější? Teď ta policejní akademie. Přestože jsou členky sdružení Drtichy skutečně akční, nad tématem příštího diskoplesu ještě nepřemýšleli. Už víte téma na příští ročník? To ne, to vyjde spontánně, až to nás napadne. Jak dlouho to vůbec trvá připravit takový ples? No, dost dlouho. Připravujeme se to, protože jsme vlastně všechny matky zaměstnané, takže nám to trvá trochu díl, ale nás to baví.